Ahoj, zdraví vás Práža a v dnešním videu si ukážeme tým složený z aktivních hráčů, které prodala Chelsea. Stejně jako vždy, nebudeme chtít hráče pouze naházet do sestavy, ale budeme přemýšlet nad tím, jak poskládat sestavu tak, aby mohla fungovat i v realitě a byla takticky vyvážená. Zároveň dnes vyšlo nové číslo časopisu Fotbal Netradičně, takže v popisku máte odkaz na nový číslo, takže určitě se na to mrkněte. Zase duben bude našlapaný unikátní grafikou i zajímavýma článkama. Co se týče samotné sestavy Chelsea, tak samozřejmě nesmí chybět v brance Petr Čech. Obrana bude složena ze dvou hráčů, kteří z Chelsea odešli přirozenou cestou, protože už byli příliš staří, konkrétně pravý bek Ivanovič a legendární stoper John Terry. Pozici druhého stopera zaujme talentovaný Ake a levého beka si vezme na starost Filipe Luis z Atletika Madrid. Prostor před stopery bude čistit Nemanja Matic. V záloze jsem přemýšlel, jestli mám postavit dvoučlenný pivot nebo jít do tříčlenné zálohy a nakonec jsem vzhledem ke specifickému hernímu stylu Ramireze zvolil diamant. O Ramirezovi mluvím více v mojí knížce, kde se o něm můžete dozvědět o hodně víc v druhé kapitole působení Mourinha v Chelsea. Proto si myslím, že záloha se třemi záložníky bude efektivnější a De Bruyne nebude mít problém se stáhnout trochu hlouběji do středu pole, aby pomohl Matičovi s tvorbou akcí. Zároveň další podstatná věc je, že v tomhle týmu není dostatek křídelníků. Respektive je tam samozřejmě Cuadrado, ale ten hraje taky na pravém křídle, stejně jako Mohamed Salah. Takže právě proto jsem zvolil diamant, ve kterém Salah může nastoupit jako podhrot, ale vzhledem k tomu, že v sestavě nemáme žádná křídla, tak by měl naprostou volnost pohybu. Přirovnal bych jeho pozici v tomhle rozestavení k Messiho v Barceloně, kde se pohybuje v prostorech, které on sám uzná za vhodné a myslí si, že v nich bude nejvíc nebezpečný. V útoku už by řádila dvojice Diego Costa, Romelu Lukaku. Oba jsou dostatečně rychlí, silní v osobních soubojích, takže by zde byla i možnost posílat centrované míče, které by mohly zakončovat. Nebylo by to teda jenom o tom hrát krásný fotbal, ale dalo by se jít i tou přímou cestou, kdy se můžou posílat dlouhé míče, případně nehrát na pohled tak nádherný fotbal, ale účinný. V této sestavě jste si mohli všimnout, že celý tým je opravdu nabitý hvězdami, kteří jsou často tahouní svých současných týmů. Filipe patří k nejlepším levým bekům La Ligy a nedávno ho v taktické analýze Atletika Madrid, kterou určitě doporučuji se podívat, chválil také Souky. Matic dokazuje, že je dlouhodobě jeden z nejlepších defenzivních záložníků nejen v Premier League, ale také na světě a stejně tak o Matičovi jsem mluvil tentokrát já ve videu, jak nebo co by měl Mourinho změnit, aby se začalo Manchesteru více dařit. Dvojice Salah De Bruyne je momentálně, to jsou nejlepší hráči Premier League bez jakéhokoliv ohledu na posty a pokud jste u dvou dříve jmenovaných si řekli, že jsou dobrý, ale není to světová extra třída, tak u těchto dvou nemůžeme pochybovat o vůbec ničem. V útoku zase válí bijec Manchester United Lukaku, který se stal velkým oblíbencem Mourinha a drží Manchester United nad vodou. Vedle něj Diego Costa, symbol Atletika Madrid a hráč, který Chelsea vystřelil ligový titul. Takže myslím si, že skladba těchto hráčů je opravdu hodně zajímavá a to jsem ještě nedostal do sestavy takové borce, jako je Mata, Oscar, Cuadrado nebo talentovaný Bernard Traore z Lyonu. Vyjádřete se sami v komentářích, který z těchto hráčů vám v Chelsea chybí nejvíc, případně jeho prodej byl největší chybou. Každopádně dejte i vaše tipy, kdo byl podle vás tou největší ztrátou. Pro dnešek se s váma loučím, ale nezapomeňte, že v komentářích pod videem máte odkaz na nové číslo časopisu Fotbal Netradičně, které je stále zdarma a teď se můžete podívat na krátkou ochutnávku z nového čísla. Zatím čau. Dubnové číslo našeho online časopisu Fotbal Netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o cestě na Ligu mistrů, zároveň se podíváme na hořký konec Wengera, případně talentovanou dvojici McTominay-Werner, ale také na méně známé kluby i ligy, které na YouTube nerozebíráme, jako například bělehradské derby, italské Chievo a spoustu dalších článků s unikátní grafikou.